Zdar rybáři, s našimi toulkami za trofejními kapry s parťákem Jirkou jsme tentokrát zamířili do mých rodných jižních Čech. Já to prostředí tady miluju, protože jsem tady vyrůstal, všechny ty jezera a rybníky, které mě vlastně přivedly k téhleté celoživotní vášni. Jsme na jezeře Jaroslav, které je skutečně mimořádné. Mimořádné tím, jakém prostředí je, jak se tady chytá, a také tím, že jsou tady nádherní trofejní kapři a samozřejmě další ryby. Tak doufám, že se nám něco povede, natočíme i krásnou přírodu a doufám, že tohle video pro vás bude inspirativní. Tak jsme na našem lovném místě, tady budeme chytat. Stojím na mole a za mnou je prostor, který budeme nějakým způsobem prochytávat. Tam vzadu je vidět řada bojek na lanech, okolo kterých budeme chytat. Je to vlastně hra na prdliště. Na začátek nebudu nic vymýšlet, budu chytat v hloubkách okolo 3 až 4,5 metru s poměrně tvrdým dnem, takže na začátek vyzkouším svoji klasickou oblíbenou dělenou montáž. Takže dělená montáž, low carbon, koneček měkký, 4 háček, 2 20 za sebou, těžké, a k tomu samozřejmě PVA ocásek se 4 kuličkami. Tak vzhledem k tomu, že je denní doba a záběry na hraně trdliště ustávají, zkusíme jiné místo a přesunu se na zatopenou bývalou cestu, kde je mělčí voda prohřátá sluníčkem. Jako nástrahu jsem zvolil neutrálně vyvážené boily s ovocnou příchutí. Já jsem to tam naservíroval, mají krásný prostřed, no tak uvidíme. Jede doprava. Jde se schovat pod listy. Jasný lovec. Slušivý outfit. Super, dobrý. Tak večer jsme sem hodili 3 kapry, tak jsou zvědaví, co tady zbylo. Jeden. To nezdrží. Krása jasa. Bylo to docela sranda. Bojoval jak drak. Jeden ze 3 kaprů teďkom. Doufám, že si úplně moc neodpočinul. Tak, a teď se ukázalo,
výhoda této síťky, protože mě neutek. Akorát nevím, kde je. Tady. Tak jste svědky takzvaného honění kapra v bazénku. (22 kilo, čistá váha. Tomhle jezeře jsou nádherně velcí kapři. Jsou tady dva obroští kapři, kteří oscilují mezi 32 a 36 kg. Jmenují se Cipro a Roky, jsou jediní, kteří dostali jméno. Ale pak je tady několik kaprů, kteří v tomhle období před třením dosáhnou té váhy přes 30 kg a kteří se standardně během roku chytají třeba na váze 28, 29 kg. Jsou tady nádherně velcí amuři, kteří jsou vidět vyhřívání v těch jednotlivých trdlištích, které tady jsou. Jsou tady velcí sumci a také obrovští jeseteři. Měl jsem sám tu čest chytit tady jesetera okolo těch 30 kg v délky 2, možná přes 2 metry. Jezero Jaroslav je vytěžený lignitový důl, má speciální podloží a jedno velké specifikum, které jinde není. A to specifikum spočívá v tom, že dole v hloubkách pod 3,5 metru v podstatě není vůbec žádný kyslík. A to je velmi nebezpečné právě pro velké kapry, ale i v podstatě pro sumce. Jde totiž o to, že když chytíte kapra a třeba ho pustíte u lodi po tom zdolávání, tak on má tendenci zajet ke dnu, tam si lehnout a odpočinout si po tom namáhavém boji o život. A jestliže to udělá, tak aniž by to ta ryba poznala, tak v podstatě nedostatkem toho kyslíku zemře, zdechne a během jednoho, dvou dní vyplave na povrch. To se tady bohužel stávalo před několika lety a majitel revíru dlouho přemýšlel, jak tuhle záležitost odstranit, a nakonec v podstatě upravil pravidla pro chytání na tomhle jezeře. Vidíš to dobře? Pěkně jsou plný očekávání. Ty ryby jsou tady bojovné všechny, tak to je těžko poznat, co to je. Mají velkou sílu. Mají. Navlečen si gumovou ochranu. Není to guma tak, jak je to běžné u lidí. Je to guma lepší. Mě musím vysvobodit. Dáme kapříka do chlívku. Tak se pochlubte, kluci. No, hezky se ti naježil chviličku. Pěkný. Super. Krok číslo 2. Přesypat kapra do vážícího saku. A to jsou tady nachystané teleplovoucí podložky, přes které je ten vážící sak už připraven a přehozen. Krásná rybička. Vypadá to na pěkného břuchatýho listka. Tak, kapřík je ve vážícím saku.
a můžeme vyrazit trojnožce. Říká rybářské orgie ve stínu kosaců. To ty. Tak se předveď. To zátěží je dokonale. Ano. Takže, kolik že má teda přesně? To vykapalo 18. 18, dobrý. No a tohle kapra fotit nebudeme, takže ho dáme do bazénku a v bazénku ho vypustíme z vážícího saku. Tak, on si tam pěkně odpočine, když nevyskočí sám, tak ho vypustíme nejpozději ráno. Tak, celá akce skončená. Náš gumový Jirka. Když vyskočí sám, tak to bude známka toho, že už byl fit. Ano, přesně tak. Vyšlo to moc hezky, záběr přišel v pravý čas. Slunko zapadá. Jezero Jaroslav má specifické podmínky pro ochranu ryb. Chytáme tady na jednotlivých místech, přepravujeme se sem pouze lodí, ale každý si může vzít jednu nebo dvě laminátové lodě, takže to je úplně v pohodě. Místa jsou skvěle připravena s molem a z místa na umístění dvou, tří i čtyř bivaků, takže je to v pohodě. Na každém místě naleznete trojnožku, na kterou si pověsíte svoji váhu. Na každém místě jsou ty dva odpočívací bazénky, do kterých se vlastně schovávají ryby, aby si odpočali předtím, než je vypustíme. Na každém místě najdete dvě nebo tři plovoucí podložky a tři nebo čtyři vážící a přechovávací saky. To znamená, tohle všechno můžete nechat doma. Samozřejmě vemte si podběrák a zapomněl jsem na to, že také jsou tady připraveny prsačky, protože všechno se odehrává ve vodě. Ryba nesmí na břeh. Tak jsou zde odpadkové koše. A ještě vám ukážu tenhle luxusní záchod. A ještě všimněte si, že tady je dole páka na splachování. Jo, paráda. Jsme těsně za polovičkou výpravy, máme nachytaný krásný kapry, ale musím říct, že zatím jsem nám nepovedl žádný takový ten velký mohikán. Například kapr Roky, který by mohl mít 33-34 kg, letos ještě chycený nebyl. Takže jsme se pokoušeli udělat nějakou změnu. Přes den to nebere, kapři se flákají na hladině a povícero jsou schovaní v těch jednotlivých trdlištích, takže možná jedině chytat na zigrik. Jirka zkoušel i 30 mm koule, bohužel se to neosvědčilo, takže zkusíme teď udělat změnu v něčem jiném. Posuneme malinko udice, někdy o půl metru, o metr, někdy i o třeba 2-3 metry, a zkusíme najít místa, kde přichází to dno z tvrdého na bahnité. Takže jsme s Jirkou vzali proťukávací tyčky a dnes podvečer zkusíme všechno změnit. Tak nám držte palce. Krásný kapr po ránu, výborný souboj,
Tahal jsem ho teda celý z mola, takže vůbec jsem na lodi nebyl, ale teprve když se dostal kousíček od mola, tak začal pořádný cirkus. Nakonec se mi ho podařilo udolat na váze těsně pod 25 kg, krásná rybička, a pojďme se na něho podívat. Podívejte se na to pádlo, krásný. Ten se má co opřít. Je pěkný, dá se říct, že je neporušený, všechny poutve jsou v pohodě. Poslední dva dny jsem zkusil zacílit na velké kapry, tak jsem dal na 2x30 koule, ale bez úspěchu, tak se vrátím k tomu původnímu a tam zpátky 24 na osvědčené místa. Krásný šupík. Na co přišel, Jirko? Na 24 krylový bojlisek. Super. Na jezeře Jaroslav jsou vlastně jenom 4 chytací místa, 2, kde se vyjdou 2 rybáři a další 2, které jsou až pro 3 rybáře. Začínáme s prohlídkou jezera Jaroslav, začínáme u domu správce, kde si zaparkujete auto, jsou tam mola, naložíte si své věci a odjíždíte na stanoviště, které jste si vybrali. V rohu vedle baráku je malé trdliště, všechny trdliště jsou oddělené vlastně bojkami a lanem. Zde je jeden ze 2 přítoků, který ovšem má vodu pouze v době, kdy prší, kdy se voda stahuje z těch okolních polí a luk. Tak a teď, když budeme pokračovat podél břehu, blížíme se pomaličku k našemu místu 8, které je pro 2 rybáře. Všechny místa, to už víte, jsou vybaveny molem. Jsou tady odpočívací bazénky, takzvaný fotokoutek, je to prostě úžasné místo, z kterého v tomto případě dosáhnete k tomu největšímu trdlišti, kde jsme chytali i my a kde se nám podařilo nachytat krásné kapry. Když budeme pokračovat vlastně podél břehu, tak se v krátké chvíli dostaneme k místu, kterému se říká pláž. Je to jediné místo, kde se místní mohou přijít vykoupat, ohraničené bojkami, je to poměrně malý prostor, takže i tady je vlastně takové malé koupaliště. Vidíte, že všude všechny břehy jsou zarámované vlastně stromy, schovávačky, klacky. Jsou to skvělá místa, kde můžete především na jaře v těch mělčinách chytat, kde se ti kapři schovávají a také velcí amuři. A je to prostě skvělá rybařina. Teď se blížíme do dalšího rohu, kde je 2. malé trdliště, opět oddělené bojkami a lanem. Hloubky jsou tady od 1 až do 5 metrů, každý si může vybrat. K tomuto trdlišti dosáhnete z 2. místa, které má označení číslo 7. Je pro 2 rybáře a teď nám zamává je Roman Korda, který byl na své každodenní obchůzce po rybářských stanovištích. Blížíme se k jednomu z největších míst. Tohle už je místo, které je určeno až pro 3 rybáře. Velké molo, kde můžete chytat podél břehu doleva, doprava, ale i na volnou vodu. Takže je to takové docela strategické místo uprostřed jezera. Je tam spousta místa na X bivaku. Zase vidíte, jak je to tady krásně udělané a připravené pro rybáře. Teďkom uvidíte ne bojku, ale je to vlastně kovová tyč, která je zatlučená do vody, obalená umělou hmotou, aby rybář, který chytá doleva, mohl chytat na toto místo, vlastně za roh, což je jediný odtok z jezera Jaroslav.
Když budeme takto pokračovat, začínáme se blížit vlastně k poslednímu čtvrtému chytacímu místu, které má označení 1-2. Je pro dva rybáře a tady vidíte další malé trdliště oddělené lany a bojkami, ke kterému dosáhnou ti, kteří chytají na 4-5, a nebo také ten, kdo chytá vpravo na 1-2. Nádherná zátoka, zase mělčiny, před vámi jsou i hloubky okolo těch 5, maximálně 6 metrů. Tady je stanoviště pro jednoho rybáře, tady vidíte ponton z lodí a velké molo, kdy zase ten z kolegů, který chytá doleva, chytá vlastně ke stejnému trdlišti, jako chytáme my, pouze z druhé strany a z boku. Teď uvidíte řadu bojek a lano a vlastně pohled na velké trdliště. A když se teď kamera otočí doprava, v dálce uvidíte i stanoviště číslo 8, kde sedíme s Jirkou jak dva dubáci a řídíme dron právě na této prohlídce. No, řekni něco moudrého. Moudré slova se těžko hledají. Moudra jsem vyčerpal. Něco, co by se nechalo tesat. Když tak popřemýšlet, co zežrat. Tak Jirko, jaký máš plán na poslední noc? Zavezu to co nejblíž k trdlišti, kde jsou velké ryby. A dám tam ten nejlepší bojlísek, který mám. Já ještě jednu změnu udělám. Zkusím to dát ještě na jedno místo, který vidím jako potenciálně docela zajímavý. Ale na tu poslední noc rozhodně nasadím ty nejúspěšnější bojlísky z tahleté výpravy. Máme tenhle ten týden úplně neuvěřitelné počasí. Strašně stále, to jsem snad na rybách ani nezažil. Přes den ty teploty vystoupaly na nějakých těch 25 stupňů, v noci máme 8 až 10 stupňů, je to stabilní, nefouká, takže kapříci se velice rychle přes den zdekovali k hladině a zmizeli do těch jednotlivých trdlišť. Těch trdlič je tady asi 5, z toho 4 jsou takové malé a jedno je velké, ke kterému právě chytáme. Takže jsem se pokoušel s dronem a je trochu nafilmovat, tak snad z toho něco vyjde a uvidíte. Tak doufám, že se vám ty záběry budou líbit. Máme tady jednoho z posledních kaprů této výpravy, je to nádherný lisec. Tato výprava byla nádherná. Krásné počasí, krásné ryby a skvělá příroda uprostřed hustého lesa. Nádhera. Tenhle kapřík mi dal pořádně zabrat. Záběr byl v noci. Stál jsem na mole, nebyl jsem schopen ho otočit, takže zajel do trdliště. Cítil jsem, že je ve vásce, takže jsem chvilku počkal. Pak jsem na chvilinku uvolnil vlasec. Kapr vyjel a pak jsem ho stáhl. No. Takže bylo to takový náročnější. A podíváme se na jednoho z posledních kapříků téhleté výpravy.
tahle výprava byla skutečný návrat k přírodě. Musím říct, že jsme si to s Jirkou užili dvakrát. Nejenom, že se nám podařilo nachytat nádhernou spoustu kaprů, některé z nich mezi 20 a 30 kg jste viděli i v našem videu, ale především to prostředí. Tady vlastně ten les, ty východy a západy slunce, měli jsme několik romantických orgazmů. Bylo to úžasné, doufám, že se nám podařilo do tohohle videa dostat aspoň kousek té nádherné přírody a těch zážitků, které jsme tady měli. Chtěl bych vám poděkovat za pozornost, chtěl bych vám poděkovat za lajky, za komentáře a pokud se stanete našimi odběrateli, je to pro nás závazek, aby jsme svůj tvorbu zlepšovali. A na příštích toulkách za velkými kapry se na vás budu opět moc těšit. Ahoj!